Čo stvář teda žlud? Já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu věc, o které jsem mluvil včera na streamu po nějaký poměrně dlouhý době, protože aktuálně celkem jako cestuju mezi různýma akcema. Mohli jste mě vidět třeba teďko v Bratislavě na MSR. A ještě do konce tohoto měsíce, tak nás toho čeká strašně moc. A kvůli tomu ty videa prostě nestíhám vydávat tak, jak bych chtěl, i když aktuálně pořád o čem mluvit. Asi úplně první věc, tak je to, že za chvilku nás čeká launch Closed Beta artefaktu, na který já se strašně moc těším. Takže doufám, že dokonce do toho týdne tady vyvalím na vás spoustu nějakých jakoby videí, zajímavostí, návodů a tak dále. Ale realita bude asi taková, že se spíš uvidíme večer na streamu a já se budu snažit dělat něco prostě průběžně. Nicméně téma, o který jsem dneska chtěl mluvit, tak je trošku jinačí, protože já standardně vždycky udělám nějaký jakoby základní přehled nebo spíš nějaký jakoby rychlý antre a potom pustím hru. Tak dneska nebudu pouštět hru, ale chtěl bych mluvit o jedné věci, která se aktuálně skloňuje snad v celé hardstoneovní komunitě, která teďko jakoby je samozřejmě aktivní na internetu, a to je takzvaná metagame polarity. Nebo meta polarity, aby to nebylo zase tak dlouhý. O co se vlastně nějakým způsobem jedná? Já to zkusím vysvětlit úplně banálně. Představte si, že máte nějaký dva balíky, který se navzájem, nebo ne navzájem, ale jeden z nich kantruje ten druhý. Třeba máte Questrogonu a máte od Warriora, tak třeba tohleto je pro Questrogonu tak strašně dobrý zápas, že by ho měla prakticky vždycky vyhrát. A pak to máte různý další a další balíky, který nemají tak jakoby rozdílný matchupy, alias polarizovaný, jako je třeba, nevím, řekněme Even Shaman, i když tam je to jako takový diskuzi spíš s Evenlockem. Pak jsou tady třeba Huntři, že jo, ty mají celkem overall dobrý matchup jakoby do všeho. Hodně samozřejmě to jako teďko bagatelizuje, aby to nebylo moc složitý. A kvůli tomu se dá říct, že třeba Deadrattle Hunter nemá nijak výrazně polarizovaný matchupy. A teďko, proč o tom jakoby nějakým způsobem vůbec mluvíme? Před několika málo dny tak vyšel na Vicious Syndicate, což je jedna naprosto úžasná sajta, kde chlapi, kteří se o to starají, dávají dokupy čísla, kde rozebírají úplně všechno možné, co se týká Hearthstoneu. A když teďko si odmyslíme nějaký jakoby věci, které třeba mohly vést k tomu, že aktuálně Hearthstone není taková zábava na hraní, nebo třeba nějakým způsobem odcházejí hráči k jiným hrám, nebo se třeba dropuje počet diváků na Twitchi a tak dále, tak samozřejmě, když si odmyslíme ty věci, jako že třeba máme málo novinek, nemáme aktuálně žádný pořádný jako výhled, jsou tady nějaké novinky pro nový hráče, které jsou samozřejmě skvělý a já se třeba těším na to, až se podívám na Ring 50, ale zároveň třeba pro nás, jako pro lidi, kteří to hrajou fakt jako pět let aktivně, tak aktuálně nevidím nic jako výrazně novýho. Ale to by pořád nebylo zase tak zásadní, protože třeba meta jako taková, bych řekl naprosto upřímně, je jako skvělá. Samozřejmě, že jsou tady zápasy, které jsou prostě problematický, viz třeba zmiňovaná, že jo, Questrogona proti od Warriorovi, pak tady pořád máme prostě 50 miliard druidů, pak to máme hodně silně agresivní balíky, jako je třeba Bakuroguna, a tak dále, ale overall, když bychom to třeba srovnali od nějaký, řekněme, nový hardstone historie od Whispers of the Old Gods, tak pořád na metě máme třeba 10 balíků, který se aktivně hrajou, a to si myslím, že je jako fakticky skvělý. A když to třeba porovnáme s jinýma karetníma hrama, jako je třeba Magic the Gathering, tak tam se vám klidně může stát to, že na standardu máte 3 balíky a je to opravdu kámen, nůžky, papír a je to hrozný. Nicméně zase tam máte sideboard, takže jste schopni s tím něco dělat. A teďko, proč tady řešíme tu meta polaritu? Na Vicious Syndicate vyšel strašně zajímavý report, který nějakým způsobem porovnával to, jaká meta měla nejvíc polarizovaný matchupy a jaká meta je měla nejmíň. Já tady jako nechci úplně konkrétně vyjmenovávat všechno, protože si to samozřejmě určitě rádi potom jako přečtete, ale když to hodně zjednuším, tak co se stalo, tak je to, že se nějakým způsobem po Witchwoodu strašně změnila ta meta, protože tady samozřejmě máme Even a od balíky, což nám samozřejmě udělalo strašně moc. Paradoxně, třeba jako Baku balíky toho udělali dost a Even balíky zase ne tak mnoho, protože přece jenom ta abilita za jednu manu tak úplně není tak tragická. S jednou výjimkou, to je samozřejmě Warlock. Ale ty Baku balíky toho prostě udělali strašně moc, protože nám tady vznikly opravdu jakoby hrozně silný agra a vedle právě těch ager, tak
kontroly nějak trošku zaostávaly. Nicméně, co se teda stalo u Witchwoodu, tak je to, že vyskočilo několik balíků, který měli najednou strašně polarizovaný matchupy. Zase, quest Roguna, která byla 3x nerfnutá, tak teďko najednou měla prostě matchupy, kde měla 85% na winrate a matchupy, kde měla 15% na winrate. Pak Town Druid, tam to není teda samozřejmě tak strašlivý, ale bylo to hodně podobný. A pak třeba Murločí Paladin, který ho teďko už moc jako nepotkáváte, protože všude je Mossy Horror a Even Warlocku je hrozně moc. Tak to bylo prostě hodně podobný balík a takhle to šlo dál a dál a dál a dál. A co se stalo, tak je to, že potom co vyšel Boomsday Project, tak za 5 let, co ta hra existuje, tak máme nejvíc polarizovanou metu, která tady kdy byla. Abych to ještě jednou vysvětlil pro lidi, kteří do teďka nechápou, o čem se bavím. Když si zahrajete od Variora, tak máte v některých matchupech 80 až 90% šance na výhru a v některých 10. Když hrajete Quest Rogunu, tak v některých zápasech máte 75% a v některých 25%. U Togwaglu Druida je to úplně stejný a u kontrolního Varloka tak tam je to trošku jako víc vyvážený, ale pořád to číslo je docela jakoby zásadní. A co to vlastně znamená? Lidsky to znamená to, že pokud já tady nakujuju do BO jedničky na ladder, třeba s Odd Warriorem, tak dá se říct, že ten zápas je z veliký části rozhodnutý ještě předtím, než já uvidím mulligan. Tož bych řekl, že je trošku problematický a dokážu pochopit to, že to lidi samozřejmě jako nebaví, protože vy velice málo kde máte v té hře jakoby šanci něco udělat. Když prostě hrajete od Variora a budete hrát tady proti nějakým třeba Baku Palaginovi nebo nějakému takovému balíku, tak ten Palagin má velice málo jako šancí s tím Variorem něco udělat. Zase, už to ještě to řeknu jako jednou asi po 18. Když budete tady queueovat s Quest Rogunou do od Variora, tak pokud nejste úplní debilové a nespálíte si quest, ahoj welfare, tak byste měli vždycky ten zápas nějakým způsobem jako prostě vyhrát a nebo se s ním nějakým způsobem jako poradit, pokud se nestane nějaký úplný zázrak, což právě přesně bývá těch 10%. Takže, jak vidíte sami, tohleto může být třeba celkem jako aktuálně zásadní problém této hry, kdy veliká část té partie je rozhodnutá před tím, než ta partie začne. A teďko, co se s tímhletím dá dělat? Samozřejmě, protože Hearthstone Ladder je best of one, tak se s tímhletím jako nedá toho dělat mnoho, že jo? Protože to je nějaká součást té hry. Mohl by tady třeba vzniknout nějaký kompetitivní ladder, konečně, že by to byla třeba best of three, což já bych si upřímně třeba strašně jako užil, ale dokážu pochopit, že pro casual hráče, který prostě mají sotva na jeden balí dust, tak by to mohlo být jako veliký problém, protože by se těžko zahrajete BO3 s jedním balíkem, že jo? To by se musel hrát nějaký prostě lazy standing a to by asi nebylo úplně ideální. No a co by tady mohlo být dalšího? Mohl by vzniknout sideboard, akorát že sideboard asi opět z entity toho, jaký Hearthstone je, tak by nemohl úplně jako fungovat, protože byste měli 30-karetní balík a vedle toho byste měli třeba 5-karetní sideboard, kam byste si naházeli Mossy Horory a Geisty a tak dále a to taky jako není asi úplně to ideální, protože opět by se muselo hrát na víc vítězných než na jednu. No a třetí varianta tak je zkusit se zamyslet nad tím, jaká teďko ta meta je a Blizzardy by měli zkusit ještě předtím, než vyjde nová expanze, kterou bychom měli vidět v polovině listopadu, tak dát dokupy nějaký patch, který by s touhletou hrou něco udělal. Já bych zároveň ještě rád řekl jednu zásadní věc a to je to, že já si třeba nemyslím, že velká polarizace těch zápasů, to, že máte proti něčemu dobrý winrate a to, že máte proti něčemu špatný winrate, tak jakože je špatně, to rozhodně ne. Kdyby ta hra byla plná midrange balíků a všichni by měli 50-50, tak by to bylo daleko, daleko horší a je lepší mít metu, kde máte balíky, které jsou na něco dobrý a které jsou na něco špatný. Akorát, že problémy začínají v ten moment, když tady máme tak strašně silné ability, jako je třeba tank up právě u toho Variora, jako je třeba abilita u Roguny, což jsou poison degry, jako je třeba tap u Ivan Varloka a potom samozřejmě pořád zmiňovaný a problematický quest u Quest Roguny a konec konců veškerá ta rampa, kterou má Druid, což je zrovna by the way jeden z těch problémových jako buildů, který je tady s námi už strašně dlouho. A to je to, že když se zahrajete ve druhém kole Wild Grout za druida, tak máte opravdu velikou šanci
ten zápas vyhrát a výrazně větší, než kdybyste si ho nezahráli, ať už hrajete prakticky proti jakýkoliv kláse. To samý Alunet Mage, když má prostě Alunet Mága jako ten pomák, tak taky to má samozřejmě výrazně jako lepší. Takže tohleto je prostě jako otázka, kterou tak nějak dávám jako do pléna. Já si myslím, že na tohleto není jako úplně žádný jiný řešení, než to, že tady prostě Blizzardi udělají nějaký shadow patch, kdy zkusí nerfnout pár karet a zkusí s tím trošku jako zamíchat. Třeba se konečně dočkáme odchodu toho questu pro Rogunu, že jo? Což je taky prostě jako věc, která je tady už s náma strašně dlouho a třeba taky ne. Takže to jsou čistě jako nějaký prostě moje názory. Pokud máte nějaký podobný názor, napište mi do komentářů, já se to hrozně rád přečtu. A já se budu těšit u nějakých dalších pravidelných videí s tím, že bychom už za pár málo týdnů měli znát daleko víc věcí v hlavně nový expanze, měli bychom tady mít nějaký první teaser, měli bychom už konečně vědět, kdy bude venku beta, close beta artefaktu. A zároveň možná, že se dočkáme nějakých těch videí v hlavně Magic Arény, je tady o to zájem. Napište mi a já se budu těšit příště. See ya, boys.